Urania uvádí Traktor Tom. If farmer Fee's got a problem or a job to be done, it's Tractor Tom that saves the day. Hra na příšery. What would we do without you? 3 cheers for Tom, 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 hooray. We couldn't do it without you. Bylo pozdní odpoledne a Tom sekal na Spring Hillské farmě trávu. Pomáhal mu Prcek. Říkal mu, na který kousek zapomněl. Tamhle u stáje si zapomněl kus posekat, Tome. Jejda. Roro, co to vyvádíš? Hraju si s Dusty na honěnou a na schovávanou. Jezdíš moc rychle. Promiň, Prcku, nechtěla jsem tě vylekat. Bál jsi se snad, že jsem nějaká velká, chlupatá příšera? Ne, jen jsem tě neviděl přijíždět. Prcek si myslel, že jsem chlupatá příšera, Dusty. Bojí se příšer. Ne, nebojím. A vídáš tady hodně příšer? Ne, myslím, že ne. A jsou strašidelné? Jasně, že ne. Na příšerách nic strašidelného není, ani neexistují. To je pravda. Pojď, Prcku, pomůžeš mi zase? Musíme dosekat trávu. A my musíme pokračovat v honění a schovávání. Ke startu pozor teď! Počkej, Roro, víš toho o příšerách hodně? Jasně, že vím. Některé jsou chlupaté a jiné mají zase šupiny. Mohou být zelené, nebo oranžové, nebo prostě jaké chceš. A umí skákat a dělají hrozný rámus a... To zní zábavně, pojďme si hrát na příšery. Hrát si na příšery? Ale teď si hrajeme na honěnou. Pojeď! Kdybych byla příšera, byla bych velká, zelená a chlupatá. Dusty? To nebylo k smíchu, Dusty. Plašíš ovečky. Nepřipadají mi vyděšené. Jen dělají, že nejsou, Dusty. Zvířata se lehce vyplaší. Neměli bychom v té hře pokračovat. Kromě toho se už bude brzy stmívat. Myslíš, Tome, že takové věci jako příšery existují? Ne, Prcku, je to taková hra. Příšery neexistují. To je dobře. Hotovo. Vsadím se, že ty se ničeho nebojíš, Tome. No, to není pravda. Každý má občas z něčeho strach. A z čeho máš strach ty, Tome? Občas se trochu bojím, když je tma. Vážně? To jsem nevěděl. Tu noc nemohla Rora vůbec usnout. Ty příšery jí nešly vůbec z hlavy. A navíc slyšela pořád nějaké zvuky. Co to bylo? Slyšel jsi to, Tome? Ano, Roro, to byla sova. Jasně, sova. Vždyť já vím. To byla vrnělka, Roro. Klid, není se čeho bát. Já se nebojím. Tak proč tedy nespíš? A tak Rora zavřela oči a snažila se usnout. Jenomže potom uslyšela Rora moc divný zvuk. Napnula uši
ale vůbec netušila, co by to mohlo být. A budit kamarády nechtěla, protože si nepřála, aby věděli, že se bojí. Když Rora konečně usnula, byl už čas zase vstávat. A Tom s Prckem byli připraveni vyrazit do práce. Dobré ráno, Dusty. Ahoj, Prcku, ahoj, Tome. Dobré ráno, Roro. Půjdeme si hrát na ty příšery. Ale já si na ně nechci hrát, Dusty, jsem unavená. Tobě taky rá. Ale chudák Rora byla pořád hrozně unavená. Dusty, přestaň s tím konečně. Už si chceš hrát na příšery, Roro? Ne, Dusty, nechci. Když jsou kolem zvířátka, mohlo by je to vystrašit. Zvířátka se příšer bojí. Nevypadají vyděšeně. Nebojíš se jich náhodou, ty? Ne, protože motorky se nebojí ničeho. Ale každý má občas z něčeho strach, Roro. Dokonce i Tom. Vážně? A z čeho má strach? Ze tmy. Občas. Ale když mám strach, prostě si na to posvítím a hned vidím, co to je. No, já se nebojím ničeho. Zvlášť ne příšer. Jen kdyby o nich všichni pořád nemluvili. Ach jo, ale já si chtěla na ty příšery zahrát. Dusty, Rora si na ně nemusí hrát, když se jí nechce. Možná až jindy, Dusty. Až tady nebudou zvířátka. Tu noc se Dusty probudila s nápadem. Teď všechna zvířátka spí. Můžeme si konečně na ty příšery zahrát. Roro, probuď se. Roro, slyšíš mě? Tome, vzbuď se. Co je, Roro? To už je ráno? Ne, ale venku něco je a já nevím co. To jsem já, jsem příšera. Příšera. Neblázni, Roro. Příšery neexistují. Máš pravdu, Prcku. Je mi ne. Tohle nebude příšera, ale v té tmě nevidím, co to je. Rozsviť světla, Tome. Uvidíš, co to vlastně je. Díky, Prcku. Tak si na to posvítíme, Roro. Není se čeho bát. To je Dusty. Ahoj, Tome. Je Rora vzhůru. Teď, když všechna zvířátka spí, můžeme si hrát na příšery. My také spíme. Vždyť je noc a hrozně si Roru vyděsila. I mě. Nesmysl. Motorky se přece nebojí ničeho. Každý má občas z něčeho strach, Dusty. Dokonce i motorky. Promiň, Roro. Nechtěla jsem tě vyděsit. To nic, Dusty. Ale teď budu spát dál. Dobrou noc. Ach jo, dobrou noc, Roro. Dobrou noc všichni. Konečně všichni usnuli a ve stodole se rozhostilo ticho. Tome, ale já pořád něco slyším. Co to může být? To je jenom klapálek, Roro. Chrápe.
Dobrou noc, Tome. Dobrou noc, Roro. Příští den si Rora s Dusty vymysleli úplně novou hru. A na příšery si nikdo nehrál. Až na ovečky. A zdá se, že se jim ta nová hra moc líbí. Na českém znění spolupracovali překlad Barbora Margitová, zvuk Luděk Hencl, dialogy Jindřich Vobořil, režie Hana Krtičková. Pro Uránii SRO vyrobilo BZ Studio v roce 2011. We couldn't do it without you. Tractor Tom! Uránia uvádí Traktor Tom. Who's always hard at work or play. If Farmer Fee's got a problem or a job to be done, it's Tractor Tom that saves the day. Here's Tractor Tom. Potíže se štěňaty. Tom, Tom, what would we do without you? 3 cheers for Tom. Tom, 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 hooray. We couldn't do it without you. Bylo jaro a všem zvířátkům na farmě se narodila mláďata. Ovce měly jehňátka, slepicím se narodila kuřátka a Havka měla 6 nových štěňátek. Fí se pustila do jarního úklidu ve stodole a vzala si na pomoc Toma. Pojďme vyvést všechno ven, Tome. A pak se rozhodneme, co si necháme a co vyhodíme. Dvorek byl plný všech možných roztodivných věcí. Podívej na to štěňátko, Fí. Schání dohromady slepice, jako schání Havka dohromady ovce. Ahoj, Tome! Ahoj, Fí! Ahoj, kamarádíčku. Chceš, abych šel do stáda? Jak ti budeme říkat? To je ono. Budeme ti říkat Matýsek. Prcek s Rorou také dostali něco za úkol. Měli zahnat ovce na vedlejší pole, kde byla vyšší tráva. No tak, ovečky, poběžte za mnou. Tudy, tudy. Takhle se to nedělá, Prcku. Co pak ses nikdy nedíval, jak to Havka dělá? Pobíhá kolem oveček, občas na ně zaštěká a ovečky ji poslechnou. Takhle, Prcku, vidíš? Ale kam se poděli? To nebude vůbec jednoduché. Na dvorku zatím Fí naskládala věci, které chtěla, aby Mat odvezl na skládku. Přece to všechno nechceš vyhodit, Fí. Co je špatné na tomhle deštníku? No, něco by se ještě mohlo hodit. Tyhle býčí rohy můžeme dát na zeď. Staré věci je třeba vyhodit, Mate. Ve stodole se už nedá hnout, Tom ti pomůže. Fí, mohla bys nám jít pomoct? S těma ovečkama je to těžké. Dobře. A co kdybychom vzali Havku? Štěňátka už budou nakrmená a ona to s ovečkami umí nejlíp. Neboj se, Havko. Tom ti štěňátka ohlídá. Jsou napapaná, takže budou stejně spinkat. No jasně, Fí. A současně můžu zavést do stodoly zbytek věcí. Ne, Tome, to nemůžeš. Štěňátka nesmíš spustit z očí. Jsou moc malá. Věci do stodoly mohou počkat. Dobře, Fí. Nespustím ze štěňátek oči, to slibuji.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Jde na vás spánek, viďte. Pššt, štěňátka usnula. Třeba bych přece jen mohl odvést něco zpátky, než se vzbudí. Co to děláš, Tome? Ty jsi neslyšel, že Fí říkala, že nemáš ta štěňátka spustit z očí? Žádné strachy, Klapálku. Všechna tvrdě spí. Jejda. Naštěstí spí. Počkat. 1, 2, 3, 4, 5. Jedno štěňátko někam zmizelo. Haló, štěně! Pojď sem! Štěně! Štěně! Nemůže být daleko, Tome. Má ještě malé nožičky. To není možné. Spustil jsem z nich oči jen na vteřinku. Ach ne, teď jsou pryč všechna. Musím je najít, než se vrátí Havka. Nevíš, kde jsou, Matýsku? Slyšel jsi to, Klapálku? Pod těmi bednami někdo štěká. Haha. Výborně, Matýsku. Měl bych vás dát ještě výš, abyste zase neutekla. Nebo si pořídit hlídače. Dobře, Matýsku, ohlídáš je. Já budu ostatní hledat a ty na ně budeš tady dávat pozor. Havka dávala mezi tím ovečkám na poli povely. Řekla bych, že se trochu předvádí. Na dvorku se Tom zatím snažil pochytat všechna štěňátka. Děkuji ti, Vinný. Klapálku, jedno je tady v kurníku. Jak ho chceš dostat ven? Co je to k smíchu? Myslím, že mám jedno v kabině. Blechtá mě tam. Tak, kamaráde, pojď ven. Poslechlo tě, Tome? Ne, ani se nehne. Co budeš dělat? Nehodláš ho ze mě, doufám, vysypat jako to štěně z kurníku. Neboj, Klapálku, třeba ho nalákám na něco, co má rádo. Promiň, Vrnělko, ale je to naléhavé. Tohle štěňátka nejí, Tome. To je žrádlo pro kočky. Ale štěňátka to mají také ráda. Už to vyčmuchalo. Funguje to. Už mi chybí jenom jedno štěně. Kde ale může být? Ach ne, jak se dostalo nahoru? A jak ho chceš dostat dolů? Na žrádlo pro kočky ho nenalákáš. A stodolů jako kurník nikdy nenadzvedneš.
Mat se řvounem se vrátili ze skládky. A zrovna včas, aby... Ahoj, Tome, co se děje? Štěně! Díky, Mate, jsi zachránce. Děkuju, Matýsku. Bez tebe by se mi štěňátka rozutekla. Ty jsi ale šikovné štěňátko. Jako tvoje maminka. Ahoj, Tome. Nějaké potíže? No, ne, Fí, ani ne. Štěňátka usnula, no, jak jsi říkala, jsou v pořádku a... Ach ne, už zase utekla. Zase? To ti už jednou utekla? Spustil jsem je z očí jen na chviličku, ale všechny jsem našel a přivezl zpátky. Hodná Havko, ty už víš, jak svolat svou rodinku. Až bude příště Tom zase hlídat štěňátka, měla bys je dát sem. Starý kočárek? Řekla jsem, že máš to harampádí vyhodit. Já ho vyhodil. Ty užitečné věci jsem našel na skládce. Můžeme je dát do stodoly. Jeden nikdy neví, kdy se můžou hodit. Na českém znění spolupracovali překlad Barbora Margitová, zvuk Luděk Hensl, dialogy Jindřich Vobořil, režie Hana Krtičková. Pro Uránii SRO vyrobilo BZ Studio v roce 2011. Uránia uvádí Traktor Tom. If Farmer Fee's got a problem or a job to be done, it's Tractor Tom that saves the day. Here's Tractor Tom. Tiché místečko. Tom, what would we do without you? 3 cheers for Tom. Tom, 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 hooray. We couldn't do it without you. Na Spring Hillské farmě byl krásný den a Klapálek s Fí právě dokončili sklizeň obilí. Podívej, Fí, co to je? Zajíc! Není krásný? Blízko farmy se moc nezdržují, je tam velký rámus. Už jede Tom, Klapálku, vyrazíme zpátky na farmu. Můžu tady na chvíli zůstat? Je tady tak krásně ticho. Dobře, Klapálku, tak si toho klidu chvíli užívej. Klapálek našel na kraji lesa nádherné místečko, kde se mohl zastavit a v tichu přemýšlet. Na dvorku bylo mezi tím velmi rušno. Ahoj, Klapálku. Proč je tu dnes takový rámus? My máme s Prckem novou hru na troubení a schovávanou. Příští ráno vstal Klapálek časně a vyrazil ven. Ty se chystáš zase sklízet obilí? Vždyť je sklizené. To je. Tak kam to jedeš? Prostě někam, kde bude ticho. Všechno obilí bylo sklizeno a Tom se chystal pole zorat. Ahoj, Tome. Mat si dal dnes ráno volno. Přijel jsem si zahrát tu novou hru. Jakou hru? Tu, co jsme hráli včera, Tome. Na troubení a schovávání. Všichni se rozjedou schovat a někdo je musí najít. A to budu já. To auto pak zatroubí a ti, co se schovávají, musí také zatroubit. A to auto se je snaží podle zvuku najít. Jedem! Můžeš si zahrát s námi, jestli chceš. To bych rád, ale nejdřív musím jet zorat pole. Mě Fí volno nedala.
Tom oral pole a najednou si všiml na kraji lesa známého žlutého tvaru. Ahoj, Klapálku, co ty tady děláš? Jen pozoruji, jak letí mraky, Tome. Je tady úžasný klid a ticho. To je pravda, Klapálku, vážně je tu klid. Rád bych tu chvilku zůstal, ale musím jet orat. Můžeš se pak za mnou vrátit, Tome? Ale neříkej prosím tě nikomu o mém tichém místečku, ano? Neřeknu. Fí se mezi tím snažila podojit Mou, když tu ji vyrušil hrozný rámus. Mou neměla hlasité zvuky ráda, zvlášť při dojení. Co to děláš, Mate? Opravuji střechu kurníku. Au! A nemohlo by to počkat? Snažím se podojit Mou. Promiň, Fí, můžu zatím natřít dveře od stáje. To je těžší práce. A navíc méně nebezpečná. Tohle dodělám později. Děkuji, Mate. Fí se vrátila k Mou, ale sotva ji začala dojít, ozval se jiný rámus. Ticho, prosím. Buď si vymyslete nějakou tiší hru, a nebo si jděte hrát někam jinam. Musím podojit Mou. Našel jsem vás! Pšt, řvoune. Teď musíme být potichu. Jejda, promiň, Fí. Rora a ostatní přemýšleli, na co si budou hrát. V tom přijel Tom, aby si odpojil pluh. Ahoj, Tome. Kam to jedeš? Nikam. Ale někam přece jedeš, Tome. Nesmím vám nic říkat. A co nám nesmíš říkat? Totiž Klapálek našel tiché místečko, kde se dá přemýšlet a poprosil mě, abych o tom nikomu neříkal. Tak zatím. Roro, přestaň mě sledovat. Já tě nesleduji. Tak co? Zjistila jsi, kam jede? Ne, řekla bych za ním nejezdila. Já to půjdu zjistit. Mně neřekl, že ho nesmím sledovat, že? Tom s Klapálkem tiše seděli a sledovali mraky, jak plují po obloze. Když tu vyběhl z lesa zajíc. Klapálku, podívej. Nedělej rámus, nebo ho vyplašíš, Tome. Tome, ty jsi řekl všem o mém tichém místečku. Ne, neřekl. Tom nám nic neřekl, Klapálku. Našli jsme ho úplně sami. Ššt, nedělejte takový rámus. Je to přece Klapálkovo tiché místečko. Pšt, Prcek má pravdu. Před chvílí jsem přišel zajíc. Třeba když budeme všichni úplně tiše, přijde sem znovu. Souhlasíte? Žádný zajíc nejde. Pojďme si hrát na troubení. Tom s Klapálkem můžou hrát s námi. Jo, pojeď, Tome, je to zábava. Ale Klapálek si nechtěl hrát na troubení. Přál si, aby bylo jeho tiché místečko tiché. Teď už sem ten zajíc nepřijde.
Vidím tě, Tome. Haha, mám tě. Kam zmizel Klapálek? To nevím. Třeba se schoval. Já se po něm podívám. Tom našel Klapálka na dvorku. Omlouvám se, Klapálku. Ty za to nemůžeš, Tome. Ty jsi byl pěkně potichu. Ale mám špatné svědomí. Když si teď všichni hrají na poli, třeba bude chvíli ticho tady. Ahoj, Tome. Ahoj, Mate. Ráno musel Tom nad Klapálkem pořád přemýšlet. Kéž bych to mohl nějak odčinit, Fí. Mohl bys pomoct Klapálkovi najít nové místečko. Na farmě je dost takových míst. Tome? Poslouchejte. Co? Já nic neslyším. Přesně tak. Je tady nádherné ticho. Jakmile Tom dodělal svoji práci, vrátil se na farmu pro Klapálka. Pojeď se mnou, Klapálku. Mám pro tebe překvapení. Já nevím, Tome. Já nemám překvapení rád. Bude se ti líbit. Pojeď. Kde je Tom, prcku? Jdeme si hrát zase na troubení. Tom odjel s Klapálkem na jeho tiché místečko, Řvouné. Řvoun, Rora a Dusty spěchali rychle na Klapálkovo tiché místo a Prcek jel za nimi. Ale Tom s Klapálkem tam nebyli. To je jedno. Můžeme si zahrát jenom spolu. Jo! Klapálek měl teď nové tiché místečko. U potoka mezi stromy. Tentokrát dám pozor, aby se o tomhle místě nikdo další nedozvěděl. Díky, Tome. Podívej, přišel zase ten zajíc. To minulé místo pro něj bylo asi také moc hlučné. Na českém znění spolupracovali překlad Barbora Marchitová, zvuk Luděk Hensl, dialogy Jindřich Vobořil, režie Hana Krtičková. Pro Uránii SRO vyrobilo BZ Studio v roce 2011. Uránia uvádí Traktor Tom. Who's always hard at work or play. If Farmer Fee's got a problem or a job to be done, it's Tractor Tom that saves the day. Here's Tractor Tom. Vrať se, Dusty. Tom, Tom, what would we do without you? 3 cheers for Tom, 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 hooray. We couldn't do it without you. Na Spring Hillské farmě bylo rušno, jako vždy. Každý měl svoji práci. Tom s Prckem skládali na hromadu balíky sena. Fee s Dusty zatím zavlažovali, aby mohla lépe růst úroda. Kéž bych tak uměl létat jako Dusty. Uí. Pojďme jí naproti, Prcku, už bude přistávat. Ahoj, Fee, ahoj, Dusty. Dívali jsme se, jak létáte. Ahoj, Tome. Ahoj, Prcku. Dojdu ti připravit koupel, Dusty. Aha. Já se ale nechci mít. Dostane se mi do očí mýdlo a to štípe. Co pak je, Dusty? Jsi kvůli něčemu smutná? Ano. Fee řekla, že se musím umýt. Co je na tom špatného? Mytí je zábavné. Ne, není.
Prosím, Tome, běž říct Fí, že se mít nechci, že nemám mít jí ráda. Prosím. Dobře, Dusty. Počkej na mě, Tome. Řvouna čekala práce, ale vůbec se mu do ní nechtělo. Proč musím ten hnůj vozit zrovna já, Mate? Je strašně cítit a víš přece, že to nemám rád. No tak, Řvoune, je to naše práce. Jo, děsně páchnoucí. Fí připravovala do velkého hrnce vodu, aby mohla Dusty umýt, ale Kácha a Mácha se jí pletli pod nohy. Já vím, že máte rády vodu, kachničky, ale tahle voda není pro vás. Promiň, Fí, ale Dusty mi řekla, abych ti pověděl, že se mít nebude. Prý to nemá ráda. Nesmysl, Tome. Vrať se prosím tě a řekni Dusty, že každý se musí mít, aby byl čistý. Vidíš, Mate? Slyšel jsi, co říkala Fí? Všichni musí být pěkně čistí. Myslím, že bych ten hnůj neměl vozit. Fí nemluvila o tobě, Řvoune. A teď vzhůru do stodoly, ať to máme brzy hotové. Tom jel zpátky za Dusty, aby jí vyřídil špatné zprávy. Prý se musíš umýt, Dusty, vzkazuje Fí. To si mě budete muset chytit. Počkej, Dusty, vrať se! Mat přehazoval ve stodole hnůj. Juhu, máš pravdu, Řvoune, vážně to hrozně páchne. Proto chci, aby ten hnůj někdo odvezl. Co třeba Tom? Zdá se, že teď nemá nic na práci. Ne, Řvoune, tohle je tvoje práce. Řvoune? Ahoj, Tome. Už jsi tady? Co se stalo? Snažil jsem se Dusty zadržet, ale uletěla. Prohlásila, že se mít nebude. Tome, já ti pomůžu Dusty najít. Určitě nebude daleko. Jedem! Tamhle je, Tome, smou! Kéž bych tak byla, kravička. Ty se nemusíš mít, ne? Musíš? A měla jsi už v očích mýdlo? Dusty! Nestůj tady, Tome. Přece ji teď nenecháme uniknout. Jedem! Stůj, Řvoune! Co ten hnůj? To jen tak nechytíme. Nevzdávej to, Tome, pořád utíkat nemůže. Ale ona neběží, ona letí. Au! Dej pozor, Řvoune, plot! Není ti nic, Řvoune? Mat se mezi tím připravoval, že vyrazí za Řvounem. Ta Fí na helma ti sluší, Mate. Tak už jeď, Roro. Ten vůz tady má práci, ať chce nebo ne. Tom, Řvoun a Prcek se mezi tím snažili chytit Dusty. Myslíš si, jak není chytrá, ale já jsem mnohem chytřejší. A teď ji vážně chytím.
Nemůžeš přece projet oplocená pole. Pokud to ale neuděláme, Tome, nikdy Dusty nechytíme. Zvoune! Zapomněl si, že máš práci. No, ale Mate, já teď pomáhám Tomovi. Musíme chytit Dusty. A víš, že nemám chuť vozit páchnoucí hnůj. Občas je třeba dělat i věci, do kterých se nám nechce. Všichni musí. A co Dusty? Nechtěla se mít a tak prostě uletěla. Jo, kéž bych tak uměl létat. Dusty nemůžeme chytit, Tome. Když vidí, že se blížíme, prostě uletí. Uděláme to tedy tak, aby neviděla, že přijíždíme. Když začalo Tomovi blikat světlo, všichni věděli, že dostal nápad. Nenápadně se k Dusty přikrademe. Neříkejte jí, že se blížíme. Máme tě, Dusty! Tu prostě chytit nejde. Myslím, že jí došlo palivo. Musí najít nějaké místo, kde přistane. Mou, pozor! Dusty! A teď se půjdeš umýt, Dusty. Už nám neuletíš. Ne, prosím, nenuďte mě se mít. Nechci, aby se mi do očí dostalo mýdlo. Štípe to? Nemám to ráda. Nic se neboj, Dusty. Fí bude opatrná. Tom má pravdu, bude dávat velký pozor. I mytí může být zábavné. Matt nakládal nařvou na hnůj, aby ho zavezl k panu Azízovi na růže. A Tom táhl Dusty zpátky na dvorek, aby se konečně umyla. A Fee dávala pozor, aby se Dusty nedostalo mýdlo do očí. Hotovo. Hotovo? Ano. Už si zase pěkně čistoučká. Je to docela příjemné. To mytí nebylo až tak špatné. Vždyť jsem ti to říkal, Dusty. A až ti doplním palivo, budeš se cítit ještě lépe. Co je to za zápach? To žvoun odváží hnůj. Až se vrátí, možná by mu koupel také neškodila. Podle mě ji teda nutně potřebuje. Na českém znění spolupracovali překlad Barbora Margitová, zvuk Luděk Hensl, dialogy Jindřich Vobořil, režie Hana Krtičková. Pro Uránii SRO vyrobilo BZ Studio v roce 2011. Uránia uvádí Traktor Tom. If Farmer Fee's got a problem or a job to be done, it's Tractor Tom that saves the day. Závody oveček. Tom, what would we do without you? 3 cheers for Tom, Tom, hooray. We couldn't do it without you. Tom svážel s prckem balíky sena. Ale na Springhillské farmě to nebyl jen tak obyčejný den. Dnešek byl dnem velkých závodů oveček. Ovečkové Grand Prix. Závody, už začínají. Tome, pojeď. Všichni se na závody moc těšili, ale prcek tím byl úplně posedlý. Závody ještě nezačaly, prcku. Ovečky se jen rozcvičují. Pojeď, odvozíme seno a pak se půjdeme dívat na závody všichni.
Nemůžu se dočkat, Tome. Ten závod bude parádní. Pospěj si ty, Loudo. Já už jedu druhé kolo. Všichni na Springhillské farmě se na ovečkové Grand Prix moc těšili. Fee pro sebe a pro Mata připravila ke sledování závodů piknik. Kdo půjde na ovečkové Grand Prix? Já taky. A já. To snad není možné. Můj koš s jídlem. Promiň, Fee. Já jsem nechtěl. Jsem dneska hrozně zbrklý a je to moje vina. Neblázni, byla to nešťastná náhoda. Tom má pravdu. To se občas stane každému. Řekni jen ostatním, že budeme mít zpoždění. Donesu žebřík a ten koš sundám. Ale budu potřebovat pomoc. Jsem to ale trdlo. Závody měla na starosti zvířátka ze Springhillské farmy. Právě vyznačovala trasu závodu. Hned vedle startu se připravovali na sledování závodů i Řvoun s Matem. Tahle rozkládací lehátka budou tvořit hlavní tribunu. Budeme mít svý báječný rozhled. Pokud se ti nebudou pořád skládat, víš, jak se mají rozložit? Jasně, že vím, ale taková lehátka je třeba rozkládat opatrně. A je to, vidíš, byla to hračka. Co tu Fee zdrželo? Už chybí jen piknikový koš a stolek, který jsme přivezli. Řvoune, kde je ten stolek? Já nevím. Asi jsem ho nechal v přívěsu. Tak pojeď. Prcek našel Matova lehátka tak, jak je tam Mat nechal, ale po Matovi se Řvounem nebylo ani památky. Ahoj, Mou. Zvířátkům se líbilo, že mají závody na starosti, protože měla možnost ukázat, kdo je tady pán. Něco je špatně? Jejda, že lehátka stojí v závodní dráze. Žádné strachy, já je posunu stranou. Pro pána, rozbil jsem ho. Co mi jenom Mat řekne? Fee sice tvrdila, že každému se občas stane nějaká nehoda, ale proč pořád jenom mě? Prcek se snažil lehátko zase postavit, ale nebylo to vůbec jednoduché. No ne! Tom mezitím přistavil Fee žebřík a Fee se pokoušela sundat ze střechy stodoly koš s piknikem. Nemůžu ho vůbec chytit, Tome. Ta korouhvička se pořád otáčí. Ale ne, vyklouzl mi, Tome. Já ho chytím. Pomoc, Tome! Chytím tě, Fee. Ach jo, promiň, Fee. Já moc nerada. Já vím. To se může stát každému. I mně. Ovečky se mezi tím připravovaly na závody. Bylo vzrušující je sledovat. Prcek měl ale starosti, co s těmi rozbitými lehátky. Jak jsem ta lehátka mohl rozbít? Co když nepůjdou opravit? Co když Fee řekne, že jsem nešika a nedá mi už žádnou práci? A ne! Když Prcek viděl, že se Mat se Řvounem vrací, rozhodl se, že nejlepší bude ta polámaná lehátka schovat a dělat, jako že se nic nestalo. Ahoj, Prcku. Ahoj! Jsi připraven na sledování závodu? Přivezl jsem stolek, dám ho mezi lehátka a... Mám ti prý předat vzkaz, Mate. Fee bude mít zpoždění. Dobře, Prcku. Kde jsou lehátka? Nechával jsem je tady.
Ahoj, Mate. Ahoj, Řvoune. Přivezla jsem piknik, ale po cestě se nám stala malá nehoda. A já tady rozložil 2 lehátka, Fí, ale nechápu, kam se podělá. A co si sednout na balíky slámy? Závody už co nevidět začnou. Dobrý nápad, Prcku, já pro ně dojedu. Ale jak mohou 2 lehátka prostě takhle zmizet? Když se pak nikdo nedíval, proklouzl Prcek za keře a ta rozbitá lehátka odvezl. Dva balíky sena jako křesílka. Výborně, díky, Tome. Jsou mnohem lepší než ta lehátka. Ta se pořád skládala. Moje lehátka byla perfektní. Až na to, že mi zmizela. Už si s těmi lehátky nedělej hlavu, jistě se někde objeví. Na těch balících se sedí dobře. Ahoj, Mou. Co se děje, Mou? Oh! Ty balíky sena vyznačovaly závodní dráhu. Jejda, promiňte, dovezu ze stodoly jiné. My stojíme přímo v závodní dráze. Tom zamířil ke stodole, aby dovezl další balíky sena. Ale překvapilo ho, že uvnitř někoho slyší. Halo? Počkej, Tome, nejezdi dovnitř. Já převlékám si pneumatiky. Ale Prcku, nemůžeš si sám přezout pneumatiky. Potřebuju si jen vzít pár balíků sena. Ne, Tome, počkej. Cože? Vždyť to byl tvůj nápad, aby si na ně sedli, Prcku. Já vím, ale... Ty se nejedeš dívat? Ne, díky, Tome. Můžu se tě na něco zeptat? Co pak je, Prcku? Nevíš, jak opravit rozkládací lehátko? Prcku! Tom zavezl lehátka k Matovi a Fí a Mat je rozložil, ale Prcek měl z toho, co udělal, špatný pocit. Proč si prostě neřekl, že se ta lehátka složila? Myslel, že budete mít za to, že je rozbil. Že se budete zlobit. Byla to nešťastná náhoda. A to se může stát každému. A navíc, ta lehátka už byla rozbitá. Pořád se skládala. Nesmysl, Řvoune. Ta lehátka jsou perfektní. Pojď, Fí, vyzkoušej to. Vidíte, jsou úplně v pořádku. Závod už bude začínat. Můžeš si sednout na mě. Já se budu na závod také dívat. Závod začal a všichni závodníci vyrazili vpřed. Už jedou! A už jedou kolem hlavní tribuny a nyní projíždějí vesnicí. A malá nehoda jednoho z posledních závodníků, ale první závodníci už vyjíždějí do ovocného sadu. Ovce rychle projíždějí bektonskou zatáčkou a začíná druhé kolo závodu. Do toho! Jeden z diváků je skutečně velmi rozrušen. No, Prcku, co to provádíš? Myslel jsem, že se jen díváme. A provádíčka Prcek se, jak se zdá, přidal k závodníkům, ale jede možná až příliš rychle. Nyní výjíždí do ovocného sadu a teď míří do bektonské zatáčky. Prcek se nechá vším hrozně strhnout. A už dojíždí ovečky, které jsou v čele závodu. Míjí čtvrtou, teď třetí, ale ne, vypadá to, že zvítězí. Na českém znění spolupracovali překlad Barbora Margitová, zvuk Luděk Hensl, dialogy Jindřich Vobořil, režie Hana Krtičková. Pro Uránii SRO vyrobilo BZ Studio v roce 2011.
Urania uvádí Traktor Tom. Who's always hard at work or play. If Farmer Fee's got a problem or a job to be done, it's Tractor Tom that saves the day. Mat se ujímá velení. Tom, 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 what would we do without you? 3 cheers for Tom, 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 hooray. We couldn't do it without you. Na Spring Hillské farmě bylo časné ráno. A Tom uslyšel na dvoře někoho kýchnout. Zdravíčko, Fí. Díky, Tome. Jdu si nazbírat vajíčka k snídani. Je ti dobře, Fí? Jsem jen trochu... Jemináčku, promiň, Tome. Mám rýmu, není mi moc dobře. Možná bys to měla vyležet. Máš pravdu, Tome. To bych měla. Zavolám Matovi a řeknu mu, aby se o všechno postaral. Ano, Fí. Jo, hned tam jedu, Fí. Ne, nevadí. Ne, vůbec mi to nevadí. Haha, jupí! Co se děje? Fí mi řekla, že mám dnes na starosti farmu. Haha, to je naprosto úžasné, řvouné. Aha, ano, jste tu všichni. Zdravím vás všechny. Jsem rád, že vás tu mám pohromadě. Jak už jistě víte, dnes mám na starosti farmu já. A řvoun bude mým zástupcem. Pokud budete mít nějaké otázky, víte, na koho se obrátit. Ahoj, Mate. Můžeš prosím na chvilku? Jen ti chci říct, co je třeba udělat. Je nutné dát zvířatům krmení. Budeš to chtít napsat? Nic si psát nemusím, Fí. Budu si všechno pamatovat. Dobře. Nejprve dej krmení zvířatům. Jo. Je třeba zorat pole, aby do něj mohl Tom zasít mrkev. Pak vykopat jámy na nové stromky. Myslíš, že byl dobrý nápad dát na starosti farmu zrovna Matovi? Nikdy si nic nepamatuje. Neboj, Klapálku, bude v pohodě. Ahoj, Mate, co mě čeká za práci? Počkej. Pamatuješ si, co má dnes Tom udělat? Myslím, že to je něco s mrkví. Jo, jasně. Připoj si násypník, Tome. Budeš zasívat semínka mrkve. Dobře. Je to nějak lehké, Mate. Měl bys do toho nasypat semínka. Jasně, Tome. Já vím. Já tě zkoušel, jestli na ně nezapomeneš. Když měl Tom násypník plný, vyrazil na pole. Prcek jel s ním, aby mu pomohl. Ale když dojeli na pole, Tom si uvědomil, že není něco v pořádku. To pole není ještě zorané, Prcku. Půda se musí nejprve zorat, než se do ní zasejí semínka, jinak by nevzešla. To bylo rychlé, Tome. Dobrá práce. Ještě jsem ta semínka nezasel, Mate. Nejprve je potřeba pole zorat. No, jasně, samozřejmě. Já zapomněl. Ale teď jsem si vzpomněl na něco jiného. Připoj si rypadlo, Tome. Musíme zasadit ty stromky. Dobře, Mate. A může je vzít řvoun? Jasně, že jo. Ne, vlastně ne. Měl jsem je jet nejdřív koupit do města, ale zapomněl jsem. Nevadí, zajedu tam teď. Koupím je a hned jsem zpátky. Tom začal mít trochu obavy. Co když Mate zapomněl i na další práci? A nakrmil si zvířata, Mate? A chtěl jsem dát krmení slepicím, ale právě došlo. Víš to jistě? Ráno tu ještě byl celý pytel. Ne, Tome, podívej se.
ten pytel je prázdný. Až budu ve městě, koupí mi krmení. Naschle! Doufám, že nezapomněl na ostatní zvířata. Určitě nezapomněl. Hladová zvířata už by si dávno stěžovala. To je pravda. A s tím krmením měl pravdu. V tom plném pytli jsou semínka mrkve. Počkat! Pytel se semínky mrkve je plný. Co mi to Mat nasypal do násypníku? To ne! Mat ti tam nasypal místo semínek mrkve krmení pro slepice. Nevadí. To znamená, že můžu slepice nakrmit. Puťa, snídaně. Vy nemáte hlad? Nejsou doma. A kachny také někam zmizely. A dokonce i Mou. A Vinny a Frkálek. Kde jsou všichni? Všechna zvířata byla ve Fíjině kuchyni, brala si jídlo z lednice a hodovala. Žádné strachy, Tome, já je vyženu. Haló, Mate, to jsi ty? Pánička, to je ale nepořádek. Ahoj, Tome. Hepřík. Nevíš, kde je Mat? Měl dát zvířatům krmení. Mat jel do města, Fí. Musím je nakrmit. Nenechám je o hladu. Ne, Fí, ty jdi zpátky do postele. My zvířata nakrmíme. Díky, Tome. Takže Prcku, nakrmíš Mou a koně. Rora začne u kachen a já dám slepicím. Dobře, Tome. Krmení rozvezeno. Co dál? Já ti nevím, Prcku. Mat mě hrozně zmátl. Zeptáme se Fí. Ta ví, co je třeba. Počkej, Prcku, Fí spí. Zapomněl jsi? Neboj se, Tome. Když já zatroubím hodně hlasitě, jistě jí to probudí. Ne, Prcku, potřebuje spát. Zjistím, co je třeba udělat jako první. Takže stromky na zasazení ještě nemáme. Takže kopat jámy teď ještě nemusím. Tom přemýšlel, co všechno je třeba udělat a úplně sám přišel na to, čím začít. Víte, co musím udělat nejdřív? Uhodli jste? Tom musí nejprve zorat pole, aby připravil půdu na setí semínek. Pak dal Tom semínka mrkve do násypníku, aby je mohl zasít. Nakonec Tom vykopal jámy na nové stromky. Práce je hotová, Prcku, tedy dokud nepřijedou stromky. Konečně se vrátil Mat se řvounem z města. Upřímně, Tome, nebylo to vůbec jednoduché. Ale viděli jsme pár parádních aut. Ta semínka mrkve nikde neměli. Museli jsme do 3 obchodů, než jsme je sehnali. Ale my semínka mrkve nepotřebujeme. Měl si přivést krmivo pro slepice. Měl jsi to napsat. Ahoj, Mate. Ten spánek mi opravdu prospěl. Podařilo se ti všechno udělat? Ne. Neudělali jsme nic, ale dovezli jsme nové stromky. Ale udělali. Opravdu? Zoral jsem pole, zasel semínka mrkve a vykopal jámy na nové stromky. Přesně jak jsi řekl. Bezva, a já nezapomněl ty stromky dovést.
Ach ne, zvířata. Zapomněl jsem na ně. Nezapomněl. Řekl si, ať je nakrmím. Pamatuješ? Vážně? Chci říct, díky, Tome. Až budu zase nastydlá, svěřím to tobě, Tome. Co bych si bez tebe počala? Hopčíka! Je, mináčku. Tome, zdá se, že to budeš mít na starosti už zítra. Na českém znění spolupracovali překlad Barbora Markitová, zvuk Luděk Hensl, dialogy Jindřich Vobořil, režie Hana Krtičková. Pro Uránii SRO vyrobilo BZ Studio v roce 2011. We couldn't do it without you. Tractor Tom! Uránia uvádí Traktor Tom. Who's always hard at work or play. If Farmer Fee's got a problem or a job to be done, it's Tractor Tom that saves the day. Slavnostní průvod. Tom, Tom, what would we do without you? 3 cheers for Tom, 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 hooray. We couldn't do it without you. Na Springhillské farmě bylo jasné svěží ráno. Tom s Prckem sbírali jablka na jablečný mošt, který bude Mat prodávat na Bektonském trhu. Rora čekala na Fí, aby ji zavezla na návštěvu k farmáři Olsopovi a Klapálek zůstal ve stodole. Jemu to nevadilo, měl stodolu rád. Vrnělce se ve stodole také líbilo, často tam chodila Klapálka navštěvovat. Ahoj, Vrnělko. Chceš podrbat na zádech? Klapálek s Vrnělkou byli dobří přátelé, ale Vrnělka měla stodolu ráda ještě z jiného důvodu. Ve stodole byla spousta útulných místeček, kde se dalo zdřímnout. Ahoj, Mate. Ahoj, Klapálku. Promiň, Vrnělko. Co je to s tím hloupým strojem? Klapálku, můžu si půjčit hasák? Posluš si. Au! Hurá! Promiň, jestli jsem tě vylekal. Je to takový starý hlučný stroj, ale dělá skvělý mošt. Hlasitý zvuk lisu na ovoce bylo slyšet až na dvorek. Ten lis má parádní rytmus. Pěkná hudba, ale seno se sem samo nepřiveze. Neboj, Fí, s takovou pěknou hudbou se nám budou ty balíky sena vozit lépe. Slavnostní průvod. Průvody já zbožňuji. Podívejte, Mouk chce také do průvodu. Havka chtěla, aby se Klapálek také přidal. Ale ne, já se do průvodu nehodím.
Ale kde je Vrnělka? Té by se ten průvod jistě líbil. Vrnělko, slyšíš mě? Co? Neviděl jsi tu Vrnělku, Mate? Co? Neslyším tě. Nevadí. Co? Neviděl jste někdo Vrnělku? Vrnělko! Tiše! Tiše! Zastavte průvod! Vrnělka se ztratila a myslím, že jsem jí zaslechl za stájí. Všechna zvířata se vrátila, aby pomohla Vrnělku najít. Jenomže Vrnělka nikde nebyla. Nevadí. Díky za pomoc. Tom, Řvoun a Prcek už měli seno skoro naložené, když uslyšeli, jak jde průvod. Co je to za zvuk? Řvoune, ještě nejsi naložený. Do průvodu se přidali i ovce a tak byl ještě větší. Pojeď, Tome, taky se k ním přidáme. Klapálek byl právě v sadu. Pořád ještě hledal Vrnělku. Vrnělko? Kde pak jsi? Vrnělko! Tiše! Tiše! Zastavte znovu průvod! Právě jsem zaslechl Vrnělku. Určitě uvízla někde na stromě. A tak všichni pomáhali Klapálkovi hledat Vrnělku v sadu. Ale nemohli ji nikde najít. A víš jistě, že jsi ji slyšel? Třeba se ti to jen zdálo, nejspíš je někde stočená do klubíčka a spí. Neboj, Klapálku, však se Vrnělka najde. Není to poprvé, co se takhle ztratila. Ale já ji pořád slyším. Věříš mi, Tome? Že jo? Jistě, že věřím. No tak, třeba je na dvorku. Tak, pro dnešek je moštu dost. Ahoj, Tome. Ahoj, Mate. Slyšeli jste to? Já ano, Klapálku, Vrnělka musí být ve stodole. Fí s Rorou se právě vraceli od farmáře Olsopa, když tu uviděli, jak jde po silnici průvod. Průvod! No to je tedy něco. Je to průvod zvířátek z farmy. Tom, Klapálek a Mat se snažili najít Vrnělku a vyklidili přitom celou stodolu, ale Vrnělka nikde. Možná měl Řvoun pravdu. Třeba se mi to jen zdálo, že jsem ji slyšel. Nesmysl, Klapálku, já ji také slyšel, vzpomínáš? Podívejte se na ten dvorek. Takový
takový nepořádek. Promiň, Fí, ale snažíme se najít vrnělku. Slyšeli jsme ji ve stodole, jako by někde uvízla. Klapálkovi se zdá, že někde slyší vrnělku a pořád zastavuje průvod. Ale já ji opravdu slyšel, Fí. Vážně. A já ji teď taky slyšela. Já také. Ale odkud to mňoukání vychází? Od klapálka? Já nemňoukám. To je ono. Zní to, jako by byla v bedně s nářadím. Chudák vrnělka. Nejspíš tam musela usnout. Ahoj, vrnělko. To jsem rád, že tě zase vidím. Pojeď, přidáme se také k průvodu. Já nevím, Tome. Já se do průvodu moc nehodím. Ale klapálku, budeš se tam vyjímat a navíc jsou v něm už všichni. Všichni ne, Tome. Musím se řvounem odvést jablečný mošt na trh. Já vím. A co kdybychom šli na trh s celým průvodem? A to také udělali. Na českém znění spolupracovali překlad Barbora Margitová, zvuk Luděk Hensl, dialogy Jindřich Vobořil, režie Hana Krtičková. Pro Uránii SRO vyrobilo BZ Studio v roce 2011. Uránia uvádí Traktor Tom. If Farmer Fee's got a problem or a job to be done, it's Tractor Tom that saves the day. Here's Tractor Rora a déšť. Tom, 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 what would we do without you? 3 cheers for Tom, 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 hooray. We couldn't do it without you. Na Spring Hillské farmě bylo pod mrakem a vypadalo to, že bude pršet. Tom se řvounem rychle sváželi do stodoly balíky sena, aby nezmokly. Rora pomáhala Fí nakrmit zvířátka, ale Rora měla z deště strach. Fí, já nemám déšť ráda, pojedu zpátky do stodoly. Ale no tak, Roro, déšť ti přece neublíží. Stejně ho nemám ráda. Musíme dát přece Káše a Máše krmení. Dobře, Fí. Já ty kachny zajedu nakrmit. Kácha a Mácha měli už hrozný hlad. A tak si šli hledat nějaké jídlo sami. To je, Roro, nesmysl. Taky se bojím spousty věcí, ale deště ne. Pojeď, řvoune, honem, než začne pršet. Proč takový spěch, Tome? Je to přece jen voda. Kdyby seno namoklo, řvoune, začalo by hnít a zvířátka by pak v zimě neměla co jíst. Když začalo pršet, běželi se všichni schovat. Chudinky Kácha a Mácha nemají kam by se schovali. Chudinky Kácha a Mácha nedostali své krmení. Já vím, klapálku. Jakmile bude po dešti, zajedu jim ho dát. A je. Ve střeše je díra, musím to říct Fí. Fí, teče do stodoly, namočí se seno. Dobře, Tome, hned jsem tam.
Zkus zatím najít něco, do čeho by se dala voda chytat. Dobře. Výborně, Tome. Ale takhle tady nemůžeš stát celý den. Postav tam tenhle kbelík. Je to dost hlučné, ale seno zůstane suché. Zavolám Mattovi, aby přijel tu díru opravit. Tom s Fí sice jeden problém vyřešili, ale Rora stále ještě nedala kachnám krmení. Po chvíli déšť ustal. A všichni vyšli zase ven. Kačenky, utíkejte pryč. Kácha a Mácha potřebují vlastní příbytek. Takhle obtěžují ostatní zvířata. Třeba mají jen hlad, Tome. Snažili se jíst krmení ostatních. Každé ráno dostávají svoje řvouny. Každé zvířátko je rádo, když se má kam schovat před deštěm. Omlouvám se za pozdní snídani. Teď máte svoji a nemusíte ujídat ostatním. A co ovce, Tome? Ty také nemají žádný přístřešek. Když prší, jdou pod stromy. Jistě se někam schovají. Vidíš, řvoune? Kachny už své krmení dostali. Potřebují vlastní domeček. Nevíš, kde je Matt, řvoune? Snažila jsem se mu dovolat, ale nebral mi to. Nejspíš zase někde zapomněl mobil, Fí. Ale neboj, já pro něj dojedu. Občas se stávalo, že měl Matt pracovat, ale nepracoval. Kdo? Ano, halo? Mate, Fí se ti snažila dovolat. Do stodoly teče, je třeba to opravit, než se zase rozprší. Dobře, řvoune, zařaď tam rychlost a jedem. Co to děláš, Tome? Dělám kachnám přístřešek, Roro. Viděla jsi, jak obtěžovali ostatní zvířátka? Tenhle kyblík je před deštěm skvěle ochrání. A proč potřebují přístřešek? Já myslela, že mají déšť rády. A co seno? Ve střeše je přece díra. Se střechou si nedělej starosti. Pomoc je na cestě. Díra bude opravená, raz, dva. Bednu s nářadím. Bedna s nářadím. Mobilní telefon? Mobilní telefon? Nechal jsem ho u nářadí. Prkno je na místě, pár hřebíčků a... Tohle není kladivo. Dobře, prkno je tady, kladivo mám a... hřebíky? To snad ne. Prostě si sem vezmu celou tu těžkou bednu s nářadím a tak na nic nezapomenu. Tom měl práci s novým přístřeškem pro kachny a nevšiml si, co Matt vyvádí. A je to, Kácho a Mácho, váš zbrusunový domeček. Co mu říkáte? To bude dělat hrozný rámus, až začne pršet. Počkejte, Kácho, Mácho, aspoň to zkuste. Pak začalo znovu pršet.
Potřeboval bych deštník. Třeba mi Fí nějaký půjčí. Teď sem prší ještě víc než předtím a seno začíná být mokré. To je pravda, Roro. Dojeď pro Toma a pro ten Džber. Klapálku, mně se do deště nechce. Ale jsi rychlejší než já, Roro. Seno je krmení pro zvířata na zimu. Musíme ho zachránit. Roro, co to s novým přístřežkem děláš? Musíme dát Džber zpátky, Tome. Mat udělal do střechy ještě větší díru a prší tam. Bezva, to byl ten nejbáječnější smyk. Ach, Klapálku, dělal jsem si starosti s přístřežkem pro kachny a zapomněl jsem na seno. A já se tak bála vyjet do deště, že jsem zapomněla dát kachnám ráno krmení. Tak proto obtěžovali všechna ostatní zvířata. Hledali něco k jídlu, ne přístřešek. Já jsem trdlo. Mat si sice půjčil od Fí deštník, ale zase něco zapomněl. Haló, Tome, mohl bys mi vyhodit tu bednu? Prostě mi ji hoď, já ji chytím, neboj. Tom měl naštěstí lepší nápad. Poradil Matovi, aby nad dírou rozevřel deštník. Výborně, Tome. Deštník by měl ten déšť na chvíli zadržet. Co bychom si bez tebe počali? Měl jsi pravdu, Řvoune. Ty kachny nepotřebují přístřešek. Oni déšť vážně zbožňují. A hádej, co jsem zjistila. Že se také ráda projíždím, když prší. Je to jen voda. Mate, myslíš, že se chodí ovečky před deštěm schovat? To nevím, Řvoune. Nad tím jsem nepřemýšlel. Na českém znění spolupracovali překlad Barbora Margitová, zvuk Luděk Hensl, dialogy Jindřich Vobořil, režie Hana Krtičková. Pro Uránii SRO vyrobilo BZ Studio v roce 2011. We couldn't do it without you.